světě. Já nejsem. A pokud v něm jsem, tak jsem těžký čelo. I v drahých oblecích a v drahých polobotkách. Těžký čelo. Ne, já se rozpouštím v temnotě jako dešťová kapka v oceánu. A ne, já nemyslím a cítím, že ne mě dělá nebytí dobře. Ne mě je sladko, teplo, měkko, teplo, vlhkou rozkoší je mi sametově, matně, bílé. Salome je a není, protože mě nemá. Moje saliny dlaně na mé vlastní kůži. Ne já jsem uvnitř prázdný. Ne já otevírá oči. Znám ho. On ho zná, Kosťa mě zná, ví, co jsem zač, neotáčí se. Bojí se mě zahlédnout. Probudil se. Sedá si na postel, ve spáncích mu tepají výčitky svědomí. Bral morfium, které patřilo raněným, patřilo Polsku. Podvedl manželku s tou ženskou, zkaženou, odpudivou a nádhernou ženskou, která se před ním svléká jako menáda. Prohýbá se v kyčlích a líbá ho tak, jak by své ženě nikdy líbat nedovolil. Salome. Potom Helena. Zlá Helena, která mi přeje smrt. Chce, abych položil život za Polsko. Salome, moje Salome, mě uctívá jako Boha. Pro Salome je svatý smrad, který vydávám. Blbost. Helena mě skutečně miluje. Skutečnou láskou. Salome je zrzavá čarodějka. Salome chce sát moji krev. Vyseju z tebe krev, řekla. No, a potom mi olízla ucho. Že vůbec nevzdouvá. Usínám. Otevírá oči. Leží vedle ženy a vedle syna, přesto leží sám, ačkoliv leží vedle ženy a syna. Neboj se svého lidství, Kostíku, buď lidský. Konstantin je nyní člověk a jde za svým cílem. A Kajenan, běž svůj balíček pro Polsko. Proud zvratků a pláč. Neplač, Kostíku, neplač, miláčku můj drahý, můj jediný. Nesmíš se štítit člověka v sobě. Kostíku. Takhle to končí, když si s námi někdo zahrává. Zatracení Poláci. Výborně, Kostíku. Výborně si to zařídil. Polsku si posloužil hned dvakrát. Mrtvola s vyloupnutým okem a prostřeleným čelem jde na vrub Němcům. To oni mohou za jeho bolestivou smrt.
Já bych si chtěl lehnout. Já bych si chtěl lehnout do svý posteli v domě z čokolády. Chtěl bych, aby jediná žena, kterou jsem kdy miloval, kterou miluju, Helena, seděla v hlavě postele a pískala mě ve vlasech a říkala mi tichým, hlubokým hlasem, že všechno bude dobrý. Já bych chtěla, aby zmizela moje matka, moje Salomé, morfium, válka, Polsko, vyloupnuté oko i balíček z pasivné aktovce. Už budu v pořádku. Já už budu v pořádku. Já už nebudu brát drogy. Já nebudu ani pít. Já chci jenom pracovat. Já chci pracovat pro konspirátory, ať mě zabijou. Aspoň můj život k ničemu bude, aspoň se k něčemu budu hodit. Všechno je to hra. Válka je hra. Dívám se a vidím, jak temná substance, která pulzuje pod tenkou kůrou světla, vystrkuje svá chapadla, která obtáčí pilíře. Na nich stojí čokoládový dům. Vynikají na schodiště, stoupají, hledají ho. Jsem černá bohyně. Mluvím řečí lidí a andělů. Temná substance zalévá Konstantina. Rozvírá lhty a souká se mezi zuby. Naplňuje líce a průdušnici a hledá se do lidskožaludku. Temná substance se propléná Konstantinovými střevy. Rozvětvuje se v tisíci plicních sklíncích. Proniká do krve, vyplňuje řitný otvor, jíždě a sten. Obklopuje Konstantina zevnitř a zvnějšku. Přísahal jsem, že budu bojovat, že neustanu, že budu plnit rozkazy, že položím život. Přísahal jsem, jak se obvykle přísahá běžný žvásty, vlast, válka, neohroženě, dokud ve mně bude kapka krve, organizace, suverenita, hranice. Konstantin Filemon. Já, Konstantin Filemon, to jsem já. Já jsem Konstantin Filemon. Já Konstantin Filemon.